Radku, střel jste první gól za chomutovské Ačko, jak jste tu situaci viděl? No, tam jsem v rohu vyboval puk a hodil jsem to na růžu a jel jsem před bránu, nahodil to tam a nějak jsem to tam domlátil. Takže takový spíš silový gól, než nějaký hezký na pohled? No, tak byl to prostě gól z dorážky. Jak moc kalí tu radost z toho premiérového gólu fakt, že se s Mostem prohrálo? No, jako byl to gól k ničemu, takže dost. Co puk? Schoval vám ho někdo? Jo, kustodí ho vzali a mám ho u sebe. Bude to drahé? To nevím, to záleží na klukách.